Strach je proti víře a víra je proti strachu. Když se nebudeš bát, tak budeš jenom věřit. Když se budeš bát, tak nevěříš. Vstoupil dovnitř a řekl jim, proč ten rozruch a pláč? To dítě neumřelo, jenom spí. Ježíš to vždycky vidí jinak než tenhle svět. Ježíšův pohled, Ježíšův náhled je náhled vládce, je náhled všemohoucího Boha, je to náhled toho, kdo miluje a kdo má moc. A my potřebujeme se s takovým náhledem sjednotit. Začali se mu vysmívat, ale on všechny vyhnal, vzal otce a matku dítěte i ty, kteří byli s ním a vešel do místnosti, kde leželo dítě. Vzal dívku za ruku a řekl jí, Talita kumi, což se překládá, děvčátko, říkám ti, vstávej. Ta dívka hned stala a začala se procházet, bylo jí 12 let. Přítomných se zmocnil nesmírný úžas, ale on jim jasně přikázal, ať se o tom nikdo nedozví. Řekl jim také, ať jí dají najíst. Vidíte, on všechny vyhnal. Nikoho tam nevzal, vzal tam jenom ty nejbližší, to znamená, že tam vzal lidi, kterým záleží na uzdravení té dívky, který si to nesmírně přejou a jsou ochotní přijmout i boží vůli a boží moc, jsou ochotní přijmout cokoliv, jenom aby jejich dítě bylo uzdraveno. A to potřebujeme, přijmout od Boha cokoliv, co on říká, i když to neladí s naší myslí, i když je to v rozporu s naším myšlením.